Milí přátelé, je velikonoční neděle a vůbec jsem dneska neměla v úmyslu nahrávat. Ale to ráno bylo jiné než jiné rána. Probudila jsem se a tak, jak jsem se zmínila už v minulém díle o Velikonocích, letošní velikonoční ráno bylo jiné. Šla jsem tady k urně maminky, kterou tady mám na záhonku, a zapálila jsem jí tam svíčku. Cítila jsem se krásně v duši. Nebyla tam žádná bolest, nebylo tam žádné utrpení, žádný smutek, byly tam jenom milé vzpomínky. Stejným způsobem jsem cítila včera návštěvu hrobu mého tatínka, kam jsem šla také upravit kytičky na Velikonoce, a také jsem tam necítila vůbec nic. Pokud necítíte vůbec nic, vaše srdce je vůči těmto lidem uzdravené. Pokud ještě cítíte emoce, bolest, smutek, ještě pořád vaše srdce je zraněné a potřebuje uzdravit. Když umřela moje maminka, chtěla jsem se taky litovat, ale vesmír mi řekl, utíká ti čas. A tak jsem se zase pustila do práce, do tvořivosti, prostě jsem pořád něco dělala a ten přechod byl pro mě jednodušší. Všichni se loučíme se svými blízkými. Někdo se na to připravuje, někdo je v procesu loučení a někdo už to má za sebou. V tom všichni jdeme úplně stejnou cestou. Jeden za druhým v řadě. Jako třeba tady ty dvě ženy, které mám za sebou, taky jde jedna za druhou. A tak to kráčíme všichni stejnou cestou. A plánovala jsem si dneska ráno, že tady přichystám pěknou snídani, připravím kapličce svíčky, hudbu a pozvu Vláďu k nedělní snídani. Vláďa teda už bohužel zase šmejdil, takže už to všechno zase tady odkryl, ty mý tajemství. Já se říká, no tak vidíš, tohle to jsem chtěla připravit, nevadí. Pojďme spolu do kapličky a zapálíme tam svíčky. Zapálili jsme tam svíčky a pustila jsem k tomu hudbu, sedečka, písně a hudba, které uzdravují srdce, na kterých je písnička Mária od Jindřišky, která si říká Henriette. A já jsem celou tu písničku proplakala. Ale já ji neproplakala nějakým smutkem. Já ji proplakala radostí. Ještě teď. Když o tom mluvím, přichází slzy. Ale nejsou to slzy smutku, jsou to slzy radosti. Když jsem byla malá, tam mě říkali, když jsme třeba hráli Člověče nezlob se, že mě museli nechat vyhrát. Že jsem hned začala plakat. Tam to bylo ze vzteku. Když jsem byla starší, možná, že jsem plakala z pocitu, když mě někdo odmítl, když něco nebylo podle mých představ, když jsem cítila utrpení a jiné nepříjemné stavy. Dneska já pláču jenom z radosti. A proto ten vesmír říká, že vlastně pláčem čistíme naše srdce. Tím pláčem se dotýkáme našeho srdce. Tím pláčem zjemňujeme naši osobnost. Tím pláčem vlastně rozmělňujeme ty bolesti, které na tom srdci byly. A vlastně to srdce se stává měkké.
A proto pláč ve skutečnosti je vnitřní radost duše. Včera, když jsem byla ještě na hřbitově, zašla jsem i takové soše, ke které jsem dřív chodila, říkám tomu Svatá Trojice, a tam jsem poklekla a děkovala jsem. Já už o nic neprosím, protože jsem zjistila na své cestě, že všechno si můžu splnit, když budu chtít. A když budu chtít, musím přiložit ruku k dílu, protože nikdo mě mé sny nesplní a nikdo tady o toho není, aby mi mé sny plnil. Takže dneska už mám tu sílu si tvořit svůj život činy a ne jenom sněním, ne jenom představami a ne jenom čekáním na někoho, kdo mi ty sny splní. A tak vlastně i dneska v té kapličce přišly slzy vděčnosti a já jenom děkovala za tu cestu, kterou mě vesmír vedl. A že to nebyla cesta jednoduchá, popisu třeba v knize Jsem zaměstnancem vesmíru, protože si přesně pamatuju, třeba na začátku své cesty jsem tenkrát byla nemocná, asi jsem 14 dní strávila doma a pořád mě přicházela informace studuj, studuj, studuj. A já musela denně studovat. A vlastně jsem si říkala, proč to dělám, ale ten vesmír na mě byl přísný. Ten vesmír opravdu mě vedl krok po kroku k cíli, abych získala sílu. Když jsem měla hospodu a opravdu to nebylo jednoduché, no, tak jestli pak ten soused přestane tam ťukat, aby to bylo zaseklý trošku. Tak 20 let jsem tu hospodu měla. Pak když jsem předala dvou chlapům, tak ty za rok položili. A já 20 let vydržela ten nápor. Zpočátku to bylo rychlé občerstvení, kde jsem měla zaměstnáno 14 lidí. A já třeba ve 3 hodiny ráno chodila do hospody sekat řízky a připravovat kuřata. A jednou jsem si říkala, já už nemůžu. A tenkrát mi vesmír řekl, zkoušíme, co vydržíš. A já byla naštvaná. Já jsem říkala, jak můžu zkoušet, co vydržím, když já tady už padám na hubu s prominutím. Zrovna tak, když jsem potom postupně to rychlé občerstvení rozpustila a nechala si jenom hospodu, tak vlastně jsem vždycky dopoledne dělala poradny, k tomu jsem měla ještě cukrárnu, takže jsem musela ještě na cukrárně pracovat. A pak jsem od 12 hodin do 12 do noci zase pracovala na mé hospodě. A ráno znova. Taky jsem si myslela v životě, že to nedám. Ale vesmír mi pořád říkal, musíš být trpělivá, cílevědomá, pracovitá, jinak se k cíli nedostaneš. Takže na mé cestě bylo mnoho, říkám, chvil, kdybych to nejradši vzdala. Když jsem na počátku ještě dělala na burzi a tam jsem pracovala v zimě, kdy jsem necítila ani konečky prstů, když jsme jezdili v noci na otočku pro víno na Moravu a už ráno zase prodávali na burze. A to všechno popisu vlastně v té mé knize. Tak říkám, byly to stavy opravdu, že možná by to někdo nezvládl. Ale já jsem ráda, že jsem vždy překonala svoji pohodlnost, že jsem vždycky věděla, za čím jdu, přiložila ruku k dílu
a dneska můžu žít takto spokojeně. A tu možnost máme všichni, protože všichni jeden za druhým jdeme v řadě k cíli. Tam jsme na tom úplně stejně. A proto je zapotřebí si uvědomit, co chci v životě. Jestli mám nějaký cíl, kterého chci dosáhnout, nemůžu na nikoho spoléhat, ale musím opravdu sama k tomu cíli dojít. A jakmile udělám jeden krok k tomu cíli, vesmír udělá 10 kroků ke mně, aby mě pomohl na mé cestě. To jsou ty prodloužené ruce, o kterých jsem povídala v minulém díle. A tak nestrádejte na duchu, nestrádejte na mysli, ale opravdu jděte. Moje maminka vždycky říkala, musíme jít dál. A opravdu musíme jít dál. Nemůžeme se zastavovat, nemůžeme se otáčet, nemůžeme se litovat, ale musíme nabrat sílu, abychom opravdu došli tomu cíli. A já dneska opravdu cítím hlubokou vděčnost tomu vedení, které mi přišlo, které mě nenechalo chvilku sedět na místě, které mě neustále nutilo něco dělat, něco tvořit, kdy mi to prostě bralo někdy energii, sílu, kdy jsem opravdu si říkala, já už nemůžu. Ale díky tomu jsem nabrala takovou sílu, že dneska vím, že všechno můžu řešit a že všechno musím vyřešit sama. Takže dneska pro mě není problém cokoliv dělat, cokoliv řešit a naopak jsem vděčná, že to můžu žít. A proto, i když přijdou chvíle, že byste to nejradši vzdali, vždycky přiložte ruku k dílu, nestrácejte čas a jděte dál. Jednou budete zrovna tak vděční za to vedení, jako jsem byla já. Žehnám vám a všem vám přeju, abyste našli svůj cíl a tím i svůj smysl života. Řekni, kde nosíš od lásky klíč. Maria, jak bez zloby unést svůj kříž, když nesl ho tvůj syn, plakala bolest, soucit šel s ním.